touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska se podíváme na další komentovaný replay se strojem, který možná někdo z vás nebude ani schopný poznat. Já předpokládám, že teda jako tady budou i lidi, kteří ví, co to je za tank. Ale jenom když si ten tank takhle prohlídneme, tak na první pohled, pokud třeba nesledujete aktivně updaty, tak by někdo z vás opravdu nemusel tušit, co to je. A tady ten stroj, dámy a pánové, je PBR AMX PADE 120, devítka před PADE Bčkem, to znamená devítková francouzská autoloader, devítková hevina, to devítko já jsem tam řekl dvakrát, ale whatever. Tady ten stroj dostal v peči, myslím teďka v posledním peči, nebo v tom peči ještě předtím, už to mám taky trošku bordel, PBRko, ale nebylo to jen tak ledajaký PBRko, kde stroj prostě je hezčí, jako třeba 5.7 Hevina, PADE 120 dostal kompletní vizuální rework a vypadá takhle. A tady to je ještě nová legendárka, Boclier, neumím francouzsky, pravděpodobně to vyslovuju špatně, ale podíváme se na replay právě s PADE 120, který se mi povedl. Někdy třeba minulý týden a je to za prvý celkem pěkná hra s tím strojem, to za prvý, takže vám chci ukázat výkonnost tady toho stroje, za druhý ten stroj dostal ještě buff interklipu ze 3 sekund na 2,7, podobně jako PADBčko, ale na druhou stranu byla snížená alfa ze 400 na 380, aka to dělo je teďka v podstatě úplně stejný jako má PADBčko, akorát máte o jednu ránu v klipu míň. Právě protože ten stroj dostal takovýhle změny a nejen vizuální, ale právě i herní, tak mi přišlo zajímavý vám tady ten stroj ukázat. Minimálně takhle tady ten replay. Tak, teďka už k bitvě. Jsme na Falskríkách, já jsem si tady najel do pozičky za kámen, dal jsem si jednu ránu do té stáry, bohužel druhá rána byl bounce na vanu, ale to není zas takovej problém. V tuhletu chvíli já jsem tady relativně sám, přemýšlím, co udělat a říkám si, jestli teďka nebude náhodou dobrý skočit tady na toho typa ze zad. Přece jen mám zásobník, jsem schopnej dát 1200 damage, to vlastně není, 1160, nebo 11, pardon, 1140 damage během vlastně 5 vteřin. Skrze ten interklip a celkový reload toho zásobníku je nějakých 20 vteřin, takže to jsem přesně tady udělal a teďka si hledám nějakou jinou pozičku, abych se schoval, protože tady ten stroj je obrovská papírová krabice, která nebouncne vůbec nic a každý se do něj trefí. Něco jsem chtěl říct, měl jsem cool myšlenku k tomu tanku, zapomněl jsem, jo, deprese, a tady to je přesně vidět. Tady ten stroj má obrovský problém se sklopením děla dolů, to znamená s gun depresí. Ta deprese je totiž pouhých 6 stupňů, PADE Bčko má 10. Já jsem toho názoru, že kdyby i PADE 120 měla 10 stupňů deprese, tak se jedná o, minimálně pro mě osobně, třeba jednu z nejsilnějších devítkových hevin. Nicméně ta deprese dělá hrozně moc, strašně často se vám stane, že vy prostě nesklopíte a buď nemůžete střílet, anebo abyste mohli střílet, tak musíte třeba vyjet s celým tankem spoza nějakého krytu nebo spoza nějakého haldownu a pak už to taková sranda není. Sranda taky není tady ten bounce vykrse na zadek, což podle mě nikdy neměl bouncenout, ale dobře, hra řekla, že jo. No a v tuhletu chvíli to nevypadá vůbec dobře. Skóre je teďka 3v4, prohráváme a máme už jenom mě, který má 14 HPček, máme teda full HP shitbarnu a skoro full HP VZ5Ačko, čínský desítkový hevinu. Takže, pořád je to hratelný. Jede sem ten vykrs, mi krásně vyšel reload, ten vykrs se tady zastavil, absolutně nevím proč. Já jsem to využil, dal jsem mu dvě rány a třetí z toho klipu pošlu tady T704. Už teďka mám 4500 damage a skoro se otočilo z 3v4 na 3v2, teďka to už vypadá celkem dost hratelně, já se můžu i nechat trefit od toho objekta, nebo od toho typa, od jednoho z nich, každopádně ne od obou z nich, to bych samozřejmě nepřežil. Takže já teďka přebijím, už mám skoro nabito, no a řekl jsem si, že prostě zkusím píknout toho objekta. Ten objekt se teďka ještě navíc spotl, vidím, že na mě vůbec ani nekouká, takže easy rána, easy druhá rána. A sekuruju si svůj třetí kill a tady si dám ještě jednu do toho typa a naše shitbarna ho dopíná.
Takže celkem rychlá hra za 3,5 minuty, 5,5 tisíce damage v desítkách, což si myslím, že není úplně špatný. Obecně vzato hodně lidí o tady tom stroji, o T-520 tvrdí, že to je špatný tank, vlastně i před tím reworkem. Já jsem si to úplně nemyslel, ale je to možná trošku citově zabarvený tím, že já jsem milovník PADBčka, proč pro mě víte, že PADBčko je desítka, na který mám nejvíc bitev z celý hry z desítek. To znamená, že ten playstyle podobný mi u T-520 vyhovuje. Ovšem teďka je ten stroj lepší skrze to dělo, a vypadá relativně zajímavě a má i celkem pěknou tu legendárku novou, takže to byl takový impuls, abych ten stroj znova vytáhl. Byl to teda high caliber, bylo to M-ko, 5,5 tisíce damage, 800 assist, což není v desítkovém matchmakingu úplně špatný, a bylo tam nějakých 1622 base expu, což opět na devítku není vůbec bad. Já se ještě podívám s váma na vybavení, protože by se mě na to někdo mohl ptát, jak mám 520 vybavenou. Nevozím kalibrovky, myslím si, že ta ventilace, pokud zásobník nemá heaty, tak je ventilace lepší. Ta ventilace vám buffne spoustu charakteristik toho děla, toho děla taky, ale celého toho tanku. Hlavně to dělo, který není zas tak dobrý. Nebo takhle. To dělo je celkem OK na krátké vzdálenosti, nicméně jakmile dojde na lámání chleba, a na střílení na větší vzdálenosti, nebo pokud se vám stane situace, kdy vy potřebujete nějakou ránu rychle vystřelit, tak skrze dlouhý aim time, který tady ten tank má, tak kolikrát nejste schopni doměřit, kruh za pohybu a celkově při jízdě je taky obrovský, to znamená, že vy opravdu musíte doměřovat a doměřujete dlouho a je strašně frustrující, když třeba dlouho doměřujete a buď vám ten tank ujede, nebo pak stejně svoji ránu neproměníte. Je to prostě klasický francouzský dílo a je třeba s tím počítat. Nicméně 21,6 reload celého klipu, 2,7 interklip, jak už jsme si řekli, to dělá 2,5 tisíce DPM, což není na zásobník špatný. U zásobníků většinou neřešíte DPM, ale spíš ten burst, kolik dáte damage za jak krátkou dobu, konkrétně tady za nějakých těch teda 5,5 vteřiny jste schopný dát těch 1140, ale to DPM je celkem fajn. Deprese velmi špatná, jak jsem říkal, penetrace je ale velmi dobrá na druhou stranu, 330 na goldu, takže kdyby vám nestačily APčka, tak goldy by vám už měly stačit relativně celkem s přehledem a Toliko asi k těm charakteristikám. Proto já teda pustím ten gun handling tady oběma srandama na chování děla. Mám tady teda tu ventu, samozřejmě HPčka, opravy, optiku, taková ta klasická kombinace. A legendárka stojí, pokud se nepletu, a teďka se možná pletu, ale 4,5 tisíce goldů, já už si přesně nepamatuju, za kolik jsem ji kupoval. Ale vypadá dobře a je to opět jedna z těch legendárek, který vypadají vojensky, lomeno, historicky, lomeno, není to dinosaurus, rozumíme si. Takže za mě moc pěkná legendárka, která z toho tanku dělá opravdu tank a ne dinosaur, že jo, dinosaura. Takže za mě celkem pěkný kamo. Taková fajn třešnička na dortu, pokud třeba tady ten story máte rádi, nebo ho budete expit a máte v plánu si ho nechat v garáži. Tak jo, to je všechno z tady toho videjka. Do komentářů mi můžete napsat, co si vymyslíte o PADE 120, případně jaký máte názor na její revorky, ať už vzhledový, tak už bojový, převážně teda, co se toho děla týče. No a já vám děkuji, že jste koukali a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.